Před měsícem jsem začala dělat kurz mindfulnessu. Docela dlouho jsem okolo tohohle tématu kroužila a před rokem přibližně jsem začala hledat nějaký kurz, do kterého bych se přihlásila. A říkala jsem si, že by bylo dobrý, kdyby byl v angličtině, protože se snažím zlepšit v angličtině, tak jsem si říkala, že by to byl další způsob, jak se tomu jazyku vystavit. No a pak jsem chtěla, aby nebyl moc drahý, protože přece jenom jsem prostě teďkon máma a nemám takové možnosti vydělávat a tak by bylo dobrý, aby mě to nestálo bambilion. A našla jsem vlastně až skoro po 3/4 roce hledání online kurz, který je zdarma a jmenuje se Palouse Mindfulness. Dal ho dohromady Dave Potter, což je člověk, který se mindfulnessu věnuje asi 30 let a dal ho dohromady teda ještě s dalšíma lidma. Rozhodně součástí toho kurzu není to, že bych měla nahrát nějaký takovýhle video, ale já jsem z toho kurzu tak upřímně nadšená, že jsem si prostě říkala, že by bylo dobrý se o to podělit. A ten kurz je na 8 týdnů, vždycky vlastně každý den je tam 30-minutová praxe, kterou člověk dělá a pak jsou tam nějaký texty, který by měl přečíst a videa, který by měl nakoukat. Já teda většinou ten týden dělám tak 10 až 11 dní a to z toho důvodu, že se k tomu nejčastěji dostanu až večer a začínám praxí a pak jsem většinou už trochu unavená na to, abych četla. Takže 6. den z týdne zjistím, že mám přečtený 1 ze 4 textů a tak prostě praktikuju dál a přečtu to, když mám čas. Myslím si, že to vůbec ničemu nevadí, že stejně bych v té praxi chtěla dál pokračovat, takže je úplně fuk, že to budu dělat asi 80 dní. Každopádně, když jsem to začala dělat, tak jsem zjistila, že vlastně praktikuju mindfulness už docela dlouho, že jsem začala, když jsem byla na základce, protože tehdy jsem asi jako spoustu teenagerů měla pocit, že nějak jako nezapadám do kolektivu a cítila jsem se trochu sama a taková nepochopená, ale zároveň jsem si uvědomovala, že to není tím, že by moji spolužáci byli nějaký jako zlý, ani tím, že já bych byla nějaká špatná, ale že je to prostě jenom taková situace, že oni mají jiný témata, který je zajímají, jiný věci, které chtějí dělat a že já bych se tomu asi neměla jakoby přizpůsobovat a jenom jsem potřebovala najít nějaký způsob, jak bych mohla zlepšit svoji náladu. A tak jsem doma objevila knížku, která se jmenovala něco jako 101 cviků jógy a začala jsem cvičit jógu. Myslím si, že jógu jsem vzala kompletně špatně, ale co bylo dobrý, že na konci byla taková relaxace a ta spočívala v tom, že si člověk nejdřív soustředil na prsty u jedné nohy, pak se soustředil na plosku nohy, potom na kotník a takhle prošel celé tělo. No a protože na základní škole jsem měla spoustu času, tak jsem tuhle jako relaxaci nebo meditaci dělala každý den a zabralo mi to většinou jako tak 30 minut až 60 minut a vždycky, když jsem to dodělala, tak jsem se cítila hrozně dobře. A tak jsem to tak dělala celý rok a pak jsem nastoupila na Gimpl a najednou jsem měla spoustu kamarádů a měla jsem spoustu věcí, co mě bavily a lákaly a co jsem chtěla dělat a vůbec jsem neměla čas na nějakou takovouhle věc. A pak jsem začala cvičit jógu a měla jsem hrozně dobrý učitele, to bylo vlastně na výšce, který se zaměřovali nejenom na tu fyzickou stránku, ale i právě na tu pozornost a používání pozornosti a nadech. A pak taky na výšce jsem začala chodit po slacklinách a ty slackliny, tak to je za mě teda největší škola mindfulnessu, kterou jsem zatím absolvovala, protože pro mě to na slacklině funguje tak, že jakmile začnu mít nějakou myšlenku, tak se to okamžitě přepíše vlastně do vibrací té liny. A to okamžitě je opravdu jakože v řádu prostě setin sekundy. Takže já najednou jsem začala cítit, jak působí moje myšlenky. A to neznamená, že jsem je přestala mít. Mám spoustu myšlenek když
když se nad něčím zamyslím a někam prostě odletím na té myšlence, jak kdybych se na ní přilepila a někam prostě úplně jsem se dostala pryč, tak samozřejmě se ta lajna rozklepe. A já moc dobře vím, že jediný, kdo za to může, že se ta lajna klepe, jsem já. A tak přijde, nebo dřív přicházela jako výčitka, že jsem si říkala, tak teďkon jsem to pokazila a teďkon spadnu, ale přitom jsem furt ještě stála na lajně. Takže časem jsem se naučila, že vlastně ještě mnohem horší, než jakoby ztratit tu pozornost a začít o něčem přemýšlet, jsou ty výčitky, které pak následujou. A zjistila jsem, že vlastně ty výčitky to je něco, co je v mý moci, co nemusím mít. Takže když se nad něčím zamyslím a lajna se mi rozklepe, tak já prostě jenom vrátím tu pozornost, nebo snažím se vrátit tu pozornost jako zpátky do středu a vůbec k tomu nepřidávám žádný výčitky. Nebo pokud se mi to povede, tak k tomu nepřidávám žádný výčitky. No a teď, když jsem začala dělat tenhle kurz, tak jsem zjistila, že je to něco, co přesně se dělá v meditaci. Že meditace není o tom jako nemít myšlenky, protože to prakticky nejde, ale je to o tom nevěnovat pozornost těm myšlenkám a umět se jako vrátit zase zpátky do nějakého soustředění. Ale to soustředění není jakože soustředění, ale je to uvolněný soustředění. A já mám hroznou radost z toho, že to teď můžu dělat, protože mi to přináší prostě jako nějaký klid, já nevím, je to těžko popsatelný, ale mám radost i z toho, že za ty roky slackliningu jsem se naučila nějaký laskavosti k sobě, takže když mi náhodou ta meditace nejde, tak se sama na sebe nezlobím, protože už vím, že jsou dny, kdy se mi na slacklinách chodí krásně a prostě super mi jde se soustředit a jsou dny, kdy mi to vůbec nejde a pak je možná lepší sundat lajnu a jít dělat něco jiného, což jsem už dokonce udělala i s tou meditací, že po 10 minutách jsem se prostě zvedla a šla jsem umývat nádobí, protože to byla mnohem užitečnější věc, než tam sedět a sama sebe jako jenom víc a víc naštvávat, že mi to nejde. Takže já ještě natočím další videa, kde vám povím o jednotlivých těch týdnech a o tom, co se tam dělá a jak mi to šlo nebo nešlo a čím mi to přišlo zajímavý. Ale zatím takhle. Tak jo.